Příznivci jazzu se sešli o víkendu v hudebním klubu Jančovka. Na programu byl koncert jazzového tria Jurkovič, Uhlíř, Helešic. Vystoupení mezinárodní formace se uskutečnilo v rámci projektu Jazz do regionu 2008 jako třetí koncert v pořadí. Jazz do regionu je cyklus koncertů, který na podporu tady tohoto prostě žánru, který je možná neprávem opomíjený, a děláme to samozřejmě ve spolupráci s agenturou a děláme to ve spolupráci za podpory města, kraje, prostě jako máme, podporu máme, takže prostě snažíme se. No. Těch koncertů bude nakonec 12, zase znovu opakuju letní festival za účasti mimořádných osobností tady této jazzové scény. Trio Jurkovič, Uhlíř, Helešic není na jazzové scéně žádným nováčkem, což dokládá i počet odehraných vystoupení. Existujeme vlastně 6 roku, v roku 2002 byly první koncerty. Za tu dobu jsme hráli asi skoro 300 koncertů, dá se říct asi v Turecku, v Itálii, v celé Evropě dá se říct. Máme tady vlastně hvězdu, která se jen tak neslyší a nevidí, je to Darko Jurkovič z Chorvatska. Právě kytarista Darko Jurkovič z chorvatské Rijeky byl hvězdou večera. Jeho hra metodou Two Hands Tapping byla mnohokrát odměňována mohutným potleskem. Koncertem v Kyjově odstartovalo trio své jarní mezinárodní turné. Po asi 3 nebo 4 koncertech v Čechách odjíždíme do Německa, do Rakouska a zpátky do Německa, takže do 20. dubna jsme tady s tím programem na turné z našeho nového CD. V rámci koncertu proběhl také předkřest 3. alba uskupení nazvaného Maybe Later, ze kterého zaznělo mnoho skladeb. Oficiální křest desky proběhl hned v pondělí v pražském jazzovém centru Agarta. Želím pozdravit i své gledalce slovacké.